Dámy a pánové, vážení diváci českého, slovenského, možná i evropského PUBG, vítáme vás u grand finále Grunex Masters. Molotov padá na oba dva hráče, ať už na Sylerce, tak na Hokio. A ti bohužel dostávají na ten Molotov, to je GG, dámy a pánové. Tady Sylerce, nevím, co by musel vytáhnout z Belgie, jestli čokoládu. Jinak nevím, jak by uplatil Team Vic, protože tohle je GG. Tam už běží z druhé strany i další hráč týmu Vic. Tam je double, to bude peak, shoulder peak, timing špatný a Vic back to back. A Shady, byli jsme na tom dobře s tím pikem, že jsme si vybrali Vic Kirby. Jo, 2 viny. Let's go. Tohle je insane, tohle je až nereálný, aby tohle vyhrál, protože všichni 3 hráči ví, kde se nachází. Holky sice využívá coveru, ale nakonec ještě, kdo to byl? Novík si připisuje ten poslední kill. Dámy a pánové, tohle je 3. výhra týmu Vic, 11 killů a není co dodat. Tady opravdu tohle nadvláda týmu Vic. No bál jsem se, že double, že z toho ještě budou nějaký brikule po zápase, ale naštěstí to byl Nový, který doráží. No a máme tedy vyřešeno. Zkouší vrátit, je to jenom malý damage, zatím to nestačilo na Nokise. Vybíjačka double si proto prostě jde a tady už čistíme. TN, poslední hráč, který se hledá a je to vyřešené. Hráči Vic Kirby to opět zvládli a zase budeme kolovat s Novíkem. To nevím, jestli se mi úplně líbí, ale co máme dělat, jo? Dámy a pánové, tohle byli Vic, který opravdu si zasloužili ten celý ending, zvládli výborně. Pánové, první Erangel. Závěrečné fáze Grunex Masters Norkist. Nekompromisně polská síla a dámy a pánové, Vic vyhrají další mapu, další Erangel do své kapsy. 12 kg znamená 20 bodů. 5. výhra nebo 4. výhra? 5. To je to, co dělí ten zbytek lobby. A tady už to bude konec, tady Pixelík vybíhá 1v1 proti Maronovi. Kdyby tady to byl ten extra bod, kdyby tady Pixelík umřel a Fady to potom stačilo na tu krabici. Uvidíme, jak to bude, jsou tady spreje nahitování na obě dvě strany. Maruna na polovině, Pixelík vyprázdnil celý svůj klip, 29 HP a tady je konec. Dámy a páni, kdo to jiný završit než Norkis z nejoblíbenější spajkovou zbraní AVM v permanenci. Team Vic nám vyhraje polovinu všech map v grand finále. Dominance týmu Vic Kirby. Dámy a pánové, tady opravdu ne nadarmo nám tady svítí 3krát logo týmu Vic, protože tenhle tým nám zdominoval napříč celý Grunex Masters. 6 výher z 12 map je výkon, který si trochu říct nikdo nečekal. To, že Vic budou na bedně, to, že Vic budou bojovat o první místo, to asi čekali všichni. Ale to, že nám zdominují tohle grand finále takovýmhle způsobem. To čus. Ahoj. Ahoj. Jak už se víte, nacházím se v Incheonu v Jižní Koreji na mistrovství světa ve hře PUBG, a.k.a. PGC 2021. Aktuálně jsem teda v karanténě na 14 dnů, tím, že já už mám 13 dnů za sebou, takže zítra konečně zbízíme. Je to tady celkem tough, jsme tady zavřený v místnosti 2x2 metry. Naštěstí s počítačem. Bez toho by to bylo asi hodně obtížný. Každopádně nemůžeme ani být na chodbu, že bychom jenom vykoukli. Jakmile tohle udělám, tak bychom měli problém. Okna bez balkónu. Takže musím uznat, že na PGS na začátku roku, tak to měl trošku líp vyřešený, měli jsme tam i mikrovlnku, takže jsme si to studené jídlo, třeba špagety, který nám nosí tady k snídani, šihalus. Trošku nezvyk. Tak, teď jsme se aspoň mohli ořát. Každopádně jo, je to poslední den, budeme se stěhovat do Paradiseu, kde nejenže budeme ten měsíc a žít 2-3 týdny ubytovaní, ale bude se tam odehrávat i celý turnaj. Jestli si pamatujete vlastně z Insta nebo i spoustu, jak jsme tam jezdili s Liquidem na těch autičkách, tak tam teďka bude arena. A s tím, že já už jsem viděl menší preview toho, jak by to mělo vypadat, vypadá to celkem sick. Samozřejmě to tady nemůžu líknout. No, trošku nám do toho skočili. Tohle je by the way snídaně, jo. Jsem teda si teďka přinesl. Tím do teďka měl za dveřma, protože tohle fakt úplně nehodlám jíst. Každopádně to jsou ty studený špagety, o kterých jsem mluvil, studený jak psí čumák. Povětšinou k tomu dostaneme ještě takhle pití. Já jsem teda radši, když dostaneme k tomu mlíko, protože jsme si objednávali cereálie. A aspoň si teda můžeme dát. Dneska k obědu, musím říct, o poznání lepší. Máme tady dýži, masový koule, pak tady máme nějaký párek nebo klobásu. Takže potom v průběhu skrimu se do toho pustím, který začne za 13 minut, takže bych si měl trošku pohnout. No, co ještě víc bych tomu řekl? Budou teďka každý tady snad vycházet nějaký vlogy, je to, jak říkám, amatérský projekt. Nic velkého bych od toho neočekával, prostě natáčím to tady na mobil. A edituju to tady potom sám, nejsem žádný profesionální editor. Jediný, co jsem kdy editoval, tak to byly moje highlighty a that's it. Takže uvidíme, jestli to, jak říkám, bude koukatelný. Já doufám, že jo.
tak mi napište do komentáře nějaký ten feedback na hlavně ten edit na začátku, protože ten bude tvořit tak 70% obsahu těch dalších weekly vlogů. Jestli to má být třeba svěžnější, detailnější, já nevím, cokoliv mi prostě k tomu napište. Já se to budu snažit zlepšovat, každopádně tohle je za tenhle pilotní díl všechno. Já doufám, že se vám to tak nějak aspoň trošku líbilo. Že to bylo aspoň decentní a uvidíme se u druhého. Teď čus.